Tak my tkání se mi nebylo hodnotit tak dobře jako to včerejší. Měli jsme problém se prosadit proti dobře bránícím libereckým hráčům. Navíc hned v prvním poločase se naši klíčoví hráči dostali do problému s fouly. Peťa Krištof, náš první rozehráč, ten bohužel zápas dohrát půjde loktem. Takže ten poločasový rozdíl byl docela výrazný, 25 bodů. Nicméně my jsme si řekli všechny, že chceme hrát o každý bod, který si bude počítat pro vzájemné skóre. A druhý poločas nám podařil vyhrát, bohužel ne pod 15 bodů, takže budeme při našem vítězství na pětom měsíce muset ještě čekat na poslední zápas Kondoru ze Snakey, aby jsme měli jistotu postupu. Tak my jsme dobře začali, jsme se dobře připravili, věděli jsme, že budeme hrát proti silným dvou pilotům, který asi jako proti Nymburku má tady dva nejsilnější piloty. Takže jsme se dobře připravili, na perimetru jsme byli určitě lepší, dobře jsme bránili, dobře jsme si vypomáhali. My jsme dobře odstavovali na začátku zápasu, takže první poločas jsme vyhráli rozdílem 25 bodů, takže to bylo vesměs pro soupeře hodně těžké, aby to dokázal dotáhnout. A druhý poločas už z naší strany byl hodně vlažný, bylo tam hodně udržování tempa, nehráli jsme tak agresivně, nebyli jsme ani moc úspěšní ze střelby tesných bodů, ani spoza koše. A hodně jsme prohrávali na obraném doskoku, soupeř doskočil 25 míčů a v útoku, což je hodně vysoké číslo. Ale vyhráli jsme, jdeme dál.